Ahoj, já jsem Monika a provedu vás stánkem Jihomoravského kraje na Mezinárodním strojírenském veletrhu. Pojďte se se mnou podívat, co se v něm dělo pod taktovkou Centra vzdělávání všem. Zdá se vám, že je tu nějak hodně mladých lidí? Správně. Právě okolo nás ze základek a taky středoškoláků se vše točilo. Ale ne na téhle vychytralé robotické atrakci, kousek vedle. Tady jsme se pěkně usadili a začali pod vedením zkušených kariérních poradců přemýšlet nad tím, co bychom chtěli v budoucnu dělat za povolání. Víte třeba, jak vypadá běžný den takového IT technika a jaké potřebuje ke své práci pomůcky? Nebo jaký je první krok při hledání zaměstnání? Tak v případě základních škol jde o to, aby žáci získali konkrétnější představu, co obnáší nějaké povolání, že to není jenom to, co je zvenku vidět. Žáci často nemají představu, mají třeba nějaký svůj vysněný ideál, ale neví, co se pod tím konkrétně skrývá. Takže my jsme jim chtěli ukázat, že člověk potřebuje nějaké pracovní pomůcky, pracuje v nějakém prostředí, potřebuje k určité práci nějaké dovednosti, nějaké znalosti, nějaké osobnostní vlastnosti. Něco za tu práci taky dostane, nějakou odměnu. Takže tyhle všechny aspekty jsme aktivitou dnešní chtěli žákům základních škol ukázat. Aktivita pro střední školy je zaměřená na přechod ze školy do zaměstnání, to znamená na vstup na trh práce, takže dáváme nějaké tipy, rady, co dělat, jak uspět. Žáci si sami vyzkouší zase nějakou skupinovou práci, co potřebují k tomu, aby byli úspěšní, aby mohli práci najít. Vyzkoušeli jsme si společně vybudovat most podle samotného Leonarda da Vinciho. Zapojili jsme se jako tým a zjistili, že lépe se dá stavět přece jenom na pevných základech. Ale vyřádili jsme se i každý zvlášť, jako na hodině výtvarky. A o tom, že chceme být úspěšní, na veletrhu nikdo nepochyboval. No, určitě bych chtěl nejradši geodézii vystudovat. Půjdu teďka na stavební průmyslovku, na obor rekonstrukce historických budov a potom na vysokou na architekturu. Já bych chtěla na kinologickou a chtěla bych tam, protože mám hrozně ráda psy a baví mě s nima pracovat. No, rád bych docela řídil takové těžké stroje, jako třeba kamion a takhle. Takže třeba kominíka a zámečníka, tak to bych si chtěl hlavně udělat, tady ty dva obory. Někteří sice ještě nejsme rozhodnutí, ale akce CVVčka nás přeci jen trochu pošťouchla v tom, jaké máme možnosti. Že když vám to takhle tak přímo někdo řekne osobně, je to hodně jednodušší, než když hledáte na internetu a člověk si myslí, že je to nějaká pochybná společnost a tak podobně. No, tak dalo mi to dost výběr, že si můžu vybírat, co chci. A ještě ale sice nejsem rozhodnutý, ale nevím. Tak určitě se tady podívám, vyberu si nějakou školu a podám si přihlášku. Dozvíme se prostě co a jak, ty životopisy, jak napsat, všechno, to bude všechno potřeba. Naučili jsme se zase něco nového. Bylo to dobrý. Teď už víme, že vybrat si povolání znamená znát sám sebe, mít představu o tom, co daná práce obnáší a vědět, kterou vystudovat školu, abychom tu profesi mohli dělat. No a pokud si nebudeme vědět rady, můžou nám pomoct rodiče, kamarádi nebo učitelé a výchovní poradci. Hodně informací najdeme také na internetu. A když už jsme středoškoláci a čeká nás brzy poslední zvonění, hledání práce nás nemusí zaskočit. Dozvěděli jsme se totiž, kde hledat, jak zpracovat životopis a ucházet se o zaměstnání i dobré tipy na vykročení tou pravou nohou. A pokud se nám to hned nepodaří, zajdeme do Centra vzdělávání všem. Tam nám kariérní poradci zadarmo pomůžou najít ten správný směr. Nebo zase někdy na veletrhu. Ahoj.